Cítím se v nádobě na maso, připadám si jako parazit. Řítím se v nádobě na maso, snažím se nikoho nezabít. Svírám svý kulatý těleso, řídím s ním nádobu na maso. Tu, co se kutálí po stezkách krvavých, od slunce ujíždím, slunce vstřím. Davide, zatopi jsme bundu, prosím tím, začíná mi trošku chladno. Že to je vždycky dobrý zastavit a zabrzdit vozík na obou stranách. Je to na Čečko, to je tadyhle. Já potřebuji jenom se dovnat nohu potom. Tak se sejdem dole, jo? Jo. Postání mi ten řemen, když tak ještě. Děkuju. Opět si shledáváme. Svírám svý kulatý těleso, řídím s ním nádobu na maso. Tu, co se kutálí po stezkách krvavých, slunce ujíždím, slunce vstřím. Pardon, pánovi, se zdržením jsme se přetlačovali s dveřma, který nás nechtěli pustit dovnitř. Takže to bylo trošku jak grotesky. Člověk se musí prostě vložit do rukou tomu druhému a plně mu důvěřovat, že ho nikde nevyklopí, nepustí, nespadne. A ta důvěra mezi asi tím asistentem a klientem tam musí být velká. Všechno hrozně trvá, no, že ta jedna cesta zabere prostě čtvrt dne skoro, jako, a to jedeme kousíček, že jo. A už jsme na cestě 50 minut asi. Ve chvíli, kdy by ten člověk si mohl toho asistenta dovolit jakoby podle svých vlastních potřeb, a ne podle toho, jaký má zrovna finance na to, tak by to bylo určitě jednodušší, než když musí řešit a počítat jakoby každou korunu, kdy si to asistenta může dovolit a kdy si ho dovolit nemůže. Bavilo mě, že Petr tady ve mě dal důvěru a dal to na mě, že mi věřil a že jsme to vlastně dohromady zvládli a teďka, že mu tady můžeme pustit to mládí konečně. Než jsem si přivolal vložinu, tak vy už jste to zvládli. Řítím se v nádobě na maso, připadám si jako parazit. Řítím se v nádobě na maso, snažím se nikoho nezabít. Svírám svý kulatý těleso, řídím s ním nádobu na maso. A tu, co se kutálí po stezkách krvavých, od slunce ujíždím, slunce vstříc.